Dnes jsme přišli k ukrajinské ambasádě v Praze, abychom odevzdali protestní dopis Českého mírového hnutí, ve kterém protestujeme proti perzekuci bratrů Michaila a Alexandra Kononovičových, kteří jsou na Ukrajině terčem represe ze strany tamního zelenského režimu za své antifašistické a komunistické postoje. A my s tímto nesouhlasíme a požadujeme, aby tato nespravedlnost byla okamžitě ukončena. Tímto krokem jsme se připojili k mimořádně silné vlně solidarity právě s politickými vězni zelenského režimu, která vrcholí právě dnešním dnem v pátek 20. března sérií akcí po celé Evropě a po celém světě, kde mladí a pokrokoví lidé vyjadřují svůj nesouhlas s porušováním lidských práv na Ukrajině. Dnes jsme přišli k ukrajinské ambasádě v Praze, abychom odevzdali protestní dopis Českého mírového hnutí, ve kterém protestujeme proti perzekuci bratrů Michaila a Alexandra Kononovičových, kteří jsou na Ukrajině terčem represe ze strany tamního zelenského režimu za své antifašistické a komunistické postoje. A my s tímto nesouhlasíme a požadujeme, aby tato nespravedlnost byla okamžitě ukončena. Tímto krokem jsme se připojili k mimořádně silné vlně solidarity právě s politickými vězni zelenského režimu, která vrcholí právě dnešním dnem v pátek 20. března sérií akcí po celé Evropě a po celém světě, kde mladí a pokrokoví lidé vyjadřují svůj nesouhlas s porušováním lidských práv na Ukrajině. Satu yang kemani.